Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 41, 43, 76, 7, 67, 68, 18, 9, 75, 2, 31, 73, 22, 20, 56, 54, 44, 74, 77 a číslo 61. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 6, 5, 1, 1 a 4. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.